mikrofonu trenér Rysu, pan Martin Janeček po dnešním utkání. Pane trenére, trošku zápas blbec, že? Ten utkání vám proteklo mezi prsty, ale vím, že asi tady převládá smutek, ale pojďme ten zápas nějak zhodnotit. To by se to nazval úplně přesně, to blbec, jo, a my jsme blbci, protože takhle, mi se to stalo poprvé v tomhle měřítku, samozřejmě špatný střílení se stanou, jsou tam občas nějaký zmatky, ale takhle, jak jsme si dneska prohráli zápas, to teda jako, to jsme opravdu blbci, já musím se to tak prostě nazvat, protože ti kluci hráli, já nevím, těch 57-56 minut exkluzivně, my jsme soupeře k ničemu téměř nepouštěli, ačkoliv měl převahu, tak my jsme zase hráli tu naši parádní hru, měli jsme tam řadu dobrých odjezdů, šancí během zápasu a prostě tohle, my musíme se koncentrovat celých 60 minut a to, že jsme mladý mančavce, úplně nemůžeme vymlouvat. Jo, mladí kluci, doufám, že si z toho vemou ponaučení, protože to udělají mladí kluci, to střídání, včetně té chyby jakoby na 3-2 toho samostatného nájezdu a jestli tam byl nějaký faul, nebo na to se vůbec nebudeme bavit, protože my jsme se tady za to nezasloužili a pokud se nenaučíme dotahovat zápasy vyspěle, tak prostě z těch kluků nic nebude, my nebudeme dobrý mančav, my si to prostě musíme vzít srdci a musíme se připravit už teďka na Sokolov, nám nic jinou nezbyde a v tomhle se nemá cenu asi nějakým způsobem ani hrabat, protože to je taková specifická situace, říkám, mě se tohle stalo poprvé a to, že jsme smutní, jaký je hezká věc, ale prostě blbec a nezasloužili jsme si ani bod. Po mikrofonu pan Kamil Pokorný, hlavní trenér Třebíče po dnešním utkání ve Fítku Mísku. Pane trenére, gratulace ke třem bodům, pojďme ten zápas zhodnotit, co vám to dneska ukázalo. Dvě třetiny naprosto vyrovnaný hokej, domácí hráli výborně do obrany, my jsme se taky snažili, samozřejmě je to náš způsob hry, moc šancí nebylo, nedostávali jsme se na slotový střely, nedostávali jsme se do brankoviště, domácí využili přesilovku, my jsme udělali dva hloupé fauly ve druhé třetině a domácí z toho šli do vedení 1-0. Ve třetí třetině jsme chtěli Anabádovi hráče, aby se víc tlačili do brankoviště, víc do střelby. Ono to tam bylo, ale domácí golman chytal velice dobře a prostě pak hokej se hraje 60 minut a pak tam přišel zbytečný faul od domácího hráče v zápětí, chybný střídání a my jsme ty přesilovky sehráli výborně, tak jak jsme chtěli a vyrovnali jsme a byli jsme rádi za bod a to, že pak domácí udělali na útočný modrý chybu a my jsme to proměnili, tak to už si snad ani domácí nezasloužili, ale takové hokej. A my jsme rádi, že vezeme tři body. Pan trenér domácích, pan Janeček, říkal, tak trochu pro ně zápas blbec. Souhlasíte s tím hodnocením, že? No tak samozřejmě za ty dvě třetiny to vedení 1-0 asi bylo spravedlivý, protože si vypracovali dvě přesilovky, jednu využili. Jinak ten zápas byl, si myslím, vyrovnaný. No a ve třetí třetině jsme my tlačili, domácí nám odjeli davy na 2-0 a už to vypadalo, že šahají po zisku tři bodů, ale v tomhle je ten hokej strašně pro někoho krásný, dneska pro nás a pro někoho strašně krutý a to jsou domácí a hrají si 60 minut a my jsme to otočili.